Košeku Petr Husák, nasledující Miroslav Roman Sutánek na stroji, Jan Kubásek, no a rozdělovač Milan Tádivý, Miroslav Hruška a David a Milan. Miroslav a David na proudech, takhle. Takže to je složení týmu Hařovice. Závodníci na místách, pozor! A máte odstartováno tým na dráze. Košíček se povedl, náběr, voda do stroje, 9. vteřinka. Na pravém. Určitě kluci budou spokojeni, protože na extravize dát takovýhle čas a na poprvé, no já když jsem tam poprvé přijel, tak to bylo někdy příště.